Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, proč mají drogy vliv na vzhled. Popravdě tohle video není obecně o drogách, ale o pervitinu konkrétně. Jenom YouTube nemá rádo tohle slovo a demonetizuje video a zároveň ho neposílá tolik lidem, pokud se objeví v názvu videa. Tohle je určitě něco, čeho jste si mohli všimnout, že uživatelé pervitinu mají trochu jiný vzhled. Mají takový atypický vzhled. Zároveň některé protidrogové kampaně jsou zaměřeny na to ukázat, jak vás pervitin může změnit. Tyto věci jsou způsobeny dlouhodobým užíváním pervitinu. Samozřejmě krátkodobé užívání nebo náhodné užití pervitinu nespůsobí všechny tyto problémy. Ovšem může následně vést k dlouhodobému užívání a způsobit tyto problémy. Tohle zmiňuji hlavně kvůli tomu, kdyby někdo v komentářích napsal, můj známý užil pervitin a žádný z těchto následků neměl. Tak ano, pokud ho neužívá dlouhodobě, neměl by mít takové následky. Jak jsem tedy zmiňoval, dlouhodobí uživatelé pervitinu jdou poznat. Nejdou poznat snad kvůli tomu, že lidé, kteří vypadají přesně takhle, jsou právě ti, co by užívali pervitin, ale kvůli tomu, že pervitin vás fyzicky změní. V první řadě můžete poznat, že lidé závislí na pervitinu jsou docela vyhublí. To je z mnoha různých důvodů. Pervitin ve skutečnosti potlačuje chuť k jídlu, takže je docela snadné nepřijímat dostatečné množství kalorií na to, abyste udrželi svoji vlastní váhu. Zároveň dostáváte dostatečné množství minerálů a vitaminů, což způsobuje další problémy. Nejedná se však jen o tohle. Pervitin je stimulant. To znamená, že lidé na pervitinu jsou aktivnější. Sice se jim zpomalí metabolismus, ale zrychlí se jim tep, zvýší se jim tlak a jsou schopni dělat, no řekněme, věci rychleji. Méně přesně, ale rychleji. To znamená, že lidé na pervitinu mohou mít větší kalorický výdej. A to se spojí s tím, že mají menší příjem kalorií a opět hubnou. Pervitin omezuje spánek a máte menší kalorickou spotřebu, když spíte. Zároveň důležité funkce probíhají právě během spánku, jako tvorba svalové hmoty. Takže se může snadno stát u dlouhodobých uživatelů pervitinu, že jim ubývá ve velkém množství svalová hmota. Zničené zuby jsou další věc, podle kterých můžete poznat někoho dlouhodobě závislého na pervitinu. Jednak pervitin obsahuje různé látky, které mohou být korodující pro vaše zuby, a druhak pervitin způsobuje vysychání jak vašich slzných žláz, tak vašich slinných žláz. To znamená, že máte permanentně sucho v puse. A sliny slouží proto, abyste očistili vlastně vnitřek vaší pusy. Pokud nemáte dostatek slin, je velice jednoduché, aby se vám tam hromadily nějaké látky, které budou korodovat vaše zuby. A samozřejmě lidé, kteří jsou závislí na pervitinu, nedbají tolik o svou ústní hygienu obecně. Takže to je jeden z dalších důvodů. Otevřené rány a akné. To je opět způsobeno několika různými faktory. První je, že pervitin slouží jako vasokonstriktor. To znamená, že se vám zatáhnou cévy. Pokud máte zatažené cévy, tak je samozřejmě mnohem složitější pro krev, aby proudila vaším tělem. Nedostává se dostatek krve do vaší kůže, kůže vám vysychá a přestává být tak elastická, což snadno vede k nějakým zraněním a drobným rankám. Plus, pokud dojde k nějakému zranění, tak tělo posílá látky na opravu skrz krevní oběh, který je opět zpomalený. To znamená, že veškeré věci se léčí delší dobu. Co pak vůbec nepomáhá, je to, že lidé, kteří jsou závislí na pervitinu, mohou mít halucinace, že jim pod kůží lezou brouci nebo mají pocit, že se musí vlastně soustavně škrabat. Pokud tedy máte kůži, která je víc zranitelná, máte horší hojení a ještě se v té kůži musíte soustavně nípat, pravděpodobně budete mít velké množství otevřených rán. Tohle vše způsobuje, že lidé, kteří jsou závislí na pervitinu, vypadají až o desetiletí starší, než ve skutečnosti jsou. Myslím si, že tady existuje velké množství důvodů, proč se tomuto vyhnout. Takže děkuji za vaši pozornost a samozřejmě děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Nově přispívajícími jsou Pavel Velinský, Daniel Dušička, Jakub Schmidt, Lukáš Matoušek, David Polesný a Šestkr Fotrem. Děkuju vám. Pokud máte návrhy na další videa, tak prosím do komentářů a jestli jste se dozvěděli něco nového, tak prosím sdílejte toto video. Zatím se mějte a čau. Jestli chcete vědět, jak pervitin funguje ve vašem těle, tak můžete kliknout na toto video z vědeckého kladiva. A jestli chcete něco zajímavého o drogách, tak samozřejmě můžete kliknout na Zvědátory.